úterý 8. ledna po výuce se do Prahy rozjel autobus se studenty i vyučujícími JIRGYMU, kteří se jeli podívat na zahájení výstavy Tvar, barva, prostor. Nad celou výstavou, která byla v prostorách Senátu, převzal záštitu pan profesor Canov. Ten se všem zúčastněným také velmi věnoval a ukázal jim prostory Valštejnského paláce, do kterých se běžný občan nedostane. Během vernisáže zazněla hudba i mluvené slovo. Hádej, na co kdo myslí, čím je, co prožil, co čte, jaký měl sen. Někde v paměti udržují dostatečný... Vystavovaná díla reprezentovala rozsáhlejší cykly výtvarných maturitních prací absolventů gymnázia, střední pedagogické školy a pedagogického lycea z let 2014 až 2018. Velké díky závěrem patří vyučujícím výtvarné výchovy, a to paní magistře Ivaně Bucharové a paní magistře Janě Kopalové.